Neúspěšný kandidát na prezidenta Pavel Fischer oznámil kandidaturu do Senátu. O křeslo v horní parlamentní komoře se chce na podzim ucházet ve volebním obvodu na jižním okraji Prahy. O senátní kandidatuře uvažují také další z poražených adeptů na prezidentský úřad, Marek Hilšer a Jiří Hynek. Pavel Fischer teď živě ve studiu 20. Vítejte ve vysílání. Dobrý den. První otázka je jasná. Proč chcete kandidovat do Senátu? Když získáte hlasy ve volbách prezidentských, a to v počtu, který překvapil mnohé, mě samotného udělal taky velikou radost, tak přemýšlíte, co s tím závazkem dělat. Můžete se zařadit, jít pracovat někam do ústraní, anebo s tímhle politickým potenciálem pracovat dál. A protože první na řadě jsou volby do Senátu. Senátu, který je vlastně dneska takovou pojistkou toho, co se děje u nás. Připomínám, že máme vládu bez důvěry a sněmovna hledá dohodu na tom, koho podpořit. Tak se mi zdá, že právě v tom ústavním systému Senát je výzvou. Může vlastně odpracovat celou řadu velmi zajímavých konkrétních úkolů právě na poli demokracie a ústavního systému. Počátkem února, tuším, řekl v nějakém rozhovoru, že chcete být stínový prezident. To už teď tedy neplatí, nebo zvládnete obojí? Víte, když máme prezidenta, který zasluhuje kritiku, tak je potřeba se k tomu postavit čelem. A já jsem k tomu připraven a i takto jsem to formuloval. Na druhou stranu, já vím, že k tomu, aby člověk v politice fungoval, potřebuje také mandát. Musí si pro něj jít. A proto jdu i tou cestou sběru podpisů mezi obyvateli tohohle obvodu. Chystám se do 17. Vlastně senátního obvodu, abych si to trochu odpracoval v terénu. To však neznamená, že bych se nechtěl otevřít i spolupráci s politickými stranami, ostatně velmi o ní stojím. To, že sbíráte podpisy, znamená, že určitě budete kandidovat jako nezávislý kandidát, nebo není vyloučeno, že ten váš zájem o spolupráci s politickými stranami povede i k tomu, že vás některá jako svého kandidáta bude nominovat? Jsme v únoru. Já nevím, jak na tom budeme v září nebo v srpnu, kdy se budou uzavírat ty kandidátky. Na druhou stranu, já do toho chci jít jako nezávislý, s tím, že stojím o podporu pokud možno z více politických stran, jednám s KDU ČSL, s TOP 09, se Stanem a s některými dalšími, ale tyhle tři na prvním místě. A ty některé další jsou které? Tak bylo jich hodně a ještě jich určitě hodně bude, protože přeci jenom v těch politických stranách probíhají primárky a teprve se vyjasňuje, kdo koho kam postaví. Sešel jsem se s ODS, sešel jsem se s Hnutím ANO, mám kontakty s dalšími a vlastně také zjišťuji, jak bude vypadat ta situace v tomto senátním obvodu. Pokud jste jmenoval ODS, tak to je vlastně strana, která má senátora v tomto obvodu aktuálně, je jim Tomáš Grulich. Víte, jestli on bude obhajovat senátní post? Já nechci komentovat vnitřní situaci v jednotlivých stranách, tam teprve probíhá ten proces, ale ano, mám za sebou konzultaci a vlastně jsme si vyměnili názory a záměry, takže máme přímý kontakt a nechci jim to teďka vzkazovat přes média. Ale vím, co ODS chystá, respektive co připravuje a oni zase věděli včas, co chystám já. Kandidaturu v Praze oznámil také jeden z vašich soupeřů z prvního kola prezidentské volby, Marek Hilšer, ten ale zatím neřekl, ve kterém obvodě. Koordinujete s ním svůj postup, abyste nešli proti sobě, nebo by vám to nevadilo? Já jsem Pražák od narození a řekl bych, že vodou vlastně křtěný. To znamená, tady jsem chodil do školy, tady jsem studoval, tady mám celou řadu adres a zrovna v tomhle senátním obvodě jsem celou řadu let s rodinou a s dětmi vlastně jsme bydleli. To znamená, nejdu do neznámého, ale je pravdou, že jsem se také informoval o tom, kam ostatní kandidáti budou případně směřovat, abychom se vlastně nepotkali v jednom senátním obvodě. To by mi nepřišlo úplně mazané nebo prozíravé z naší strany. Na podzim se bude volit ve čtyřech pražských senátních obvodech, kromě samozřejmě dalších mimo pražských. Takže to máte s Markem Hilšerem nějak domluvené, že on si vybere některý z těch třech zbývajících? Já jsem s Markem Hilšerem o tom nejednal, takže počkáme na to, co vysloví on nebo vyhlásí. Já bych mu hrozně nerad teďka říkal, co má dělat. Vy jste dnes na té tiskové konferenci, když jste oznamoval svoji kandidaturu, kritizoval
prezidenta Miloše Zemana. To byla slova kandidáta do Senátu nebo toho stínového prezidenta, kterým jste chtěl být nebo chcete být, nebo jste dle vlastního vyjádření. Vy jste se zmínil o tom, že vystoupí na sjezdu KSČM. Víte, já jsem měl to štěstí v životě, že jsem pracoval s takovými lidmi, jako byl Pavel Tigrid nebo Ivan Medek. Pavel Tigrid, který před nástupem komunistů vlastně musel přemýšlet o tom, kam půjde, a vlastně se zachraňoval před tím únorem 48 na motorce utíkal pryč. To jsou situace, které vám zůstanou v paměti. A když před tím výročím vítězného února prezident republiky vyhlásí, že vůbec poprvé od pádu berlínské zdi chce přijít jako hlava státu na sjezd komunistické strany, tak hlásím, že to se mnou poměrně zatřáslo. To je přeci jenom průlom, který je potřeba pojmenovat, a myslím si, že to zneklidnilo nejenom mě. Hodně lidí mě říkalo, co to vlastně v nich vyvolává za vzpomínky. Vy jste také použil poměrně, řekněme, silná slova. Řekl jste, dusivý smrad minulosti se dere zpět. To jsou vaše slova z dnešní tiskové konference. Pokládáte opravdu situaci za tak vážnou? Co jste měl tím přesně na mysli? No, já mám za to, že jednak vlastně určité legitimizování té komunistické strany, to jsme teďka zmínili, ale například i popírání existence například toho lágru v Letech u Písku. To je další věc. Toho se dopustil ústavní činitel a to se prostě nedělá. Takovéhle popírání je skutečně nebezpečné tomu, co o sobě sami jako společnost soudíme. Historie by se neměla takhle přepisovat politickými deklaracemi. To jsem měl na mysli. Určité znevažování romského holokaustu, o čemž právě existence tohoto lágru vlastně svědčí. Hostem 20 minut Radiožurnálu je bývalý prezidentský a budoucí senátní kandidát Pavel Fischer. Vy jste do souboje o ten prezidentský úřad vstoupil poměrně pozdě. Teď jste naopak jedním z prvních uchazečů o senát, který kandidaturu v konkrétním obvodě napevno oznámil. Je to proto, že ten pozdní start v prezidentské kampani vnímáte jako chybu? Kdyby stačilo začít brzy, tak mám za to, že by v té prezidentské volbě vyhrál ještě někdo úplně jiný, protože byli tam kandidáti, kteří dělali velmi dlouhou kampaň. Takže já mám za to, že ta délka není úplně všecko. Je ale pravdou, že mně například přijde důležité, abych si teď šel pro podpisy za občany, kteří bydlí, kteří žijí v tomto senátním obvodu, právě proto, že ten kontakt člověku přeci jenom dává určitou představu o tom, jaké je tam očekávání nebo zkušenost a co ti lidé také očekávají od svého senátora. Takže i proto jdu do toho touto metodou. Ale vězte, ta zkušenost s prezidentskou volbou, to je cosi tak unikátního a vlastně i povzbuzujícího a pozitivního, že bez té bych do toho asi takhle jednoduše přímočaře nešel. A když se na to podíváte s odstupem času, bylo skutečně z vašeho pohledu reálné uvažovat o postupu do druhého kola v té prezidentské volbě? Já nejsem analytik, já jsem aktér. A jako aktér jsem samozřejmě hrál na postup do druhého kola. Ale určitě jste si ten svůj postoj nějakým způsobem zanalyzoval, i když třeba, řekněme, amatérsky, když vy nejste úplně amatér tady v tomto oboru, podíval jste se na to s odstupem, měl jste šanci? Podívejte se, v politice je den dlouhá doba a týden i věčnost. Když vyhlašujete kandidaturu a teprve po vás, a mám na mysli teďka ty prezidentské volby, a po vás tam vlastně se přihlásí další kandidáti, tak nevíte, co se za těch příštích 100 dní ještě udá. To je hotová věčnost. Tam se skutečně může stát tolik věcí neočekávaných, ať už v české společnosti, v České republice, ve světě, nebo s jednotlivými kandidáty, že je potřeba hrát na postup a na vítězství. A takhle já jsem to hrál. Nechtějte po mně, abych teďka přepisoval historii a přemýšlel, jestli jsem něco udělal dobře nebo špatně. Samozřejmě, že přemýšlím o tom, co jsem třeba podcenil nebo kde jsem mohl být výkonnější a lepší, a vidím některé velmi konkrétní místa, samozřejmě.
Já vás asi nepotěším, ale když se podíváte do mého scénáře, tak přesně další otázka zní, co jste udělal špatně v prezidentské kampani. Mě to skutečně zajímá, jestli jste své chyby nějakým způsobem zhodnotil, jestli jste se jich dle vlastního úsudku dopustil. No, já bych určitě měl připomenout určitý pomalý start. Přeci jenom ty první týdny v té kampani jsme sice odpracovali, ale nebyli jen tak vidět. Bylo vidět velké očekávání, rostoucí očekávání, a my jsme si vlastně vyjasňovali ty základní strategické polohy, podle kterých pojedeme. A to nám zabralo čas, a více času, než jsme chtěli, ale vlastně pak se ukázalo, že jsme zvolili správně, že už jsme nemuseli nic měnit. Tak tohle období, které možná bylo v zákulisí a bylo velmi intenzivní, to možná příště, protože jsem dneska už touhle zkušeností prošel, to bude určitě kratší. Ostatně dneska s tou senátní kampaní velmi dobře vím, na co dávat pozor, kde byly naše silné stránky a na co dávat třeba pozor s těmi slabšími. A na co tedy budete klást důraz v senátní kampani, abychom se vrátili k tomu aktuálnímu tématu? No, jeden z velkých handicapů přeci byl, že všichni říkali, vy jste sice dobrý, ale nikdo vás nezná. Takže chci jít do toho dnes i tak, aby lidé měli dost prostoru se mnou seznámit, s mými názory, ostatně i skutečnost, že ta prezidentská volba skončila teprve nedávno, je tady určitou výhodou. V této souvislosti se samozřejmě už při té prezidentské volbě spekulovalo, jestli to vlastně není jen příprava na nějaké jiné volby u některých kandidátů, jestli jste už tehdy třeba neměl v úmyslu kandidovat do Senátu a tu prezidentskou volbu jste bral jako možnost představit se voličům, vstoupit v širší povědomí. Víte, že ne. Takhle bych to tedy rozhodně ve svém případě nikdy neformuloval. Já jsem do té kampaně vstupoval s přesvědčením, že jde o hodně, že jde o budoucnost naší země a že jsou tady zkrátka otázky nebo témata, která úplně chyběla v té době, mám na mysli třeba srpen, o které teďka mluvíme, a když jsem se rozhodl, že do toho vlastně bych měl ještě zvážit vstoupit. To je tenhle parametr. A za druhé, přeci jenom, když se podíváte na moji dosavadní zkušenost, tak já bych na prvním místě určitě přemýšlel spíš od zeleného stolu o Evropském parlamentu. Tam mám celou řadu známých v různých delegacích, v různých kancelářích a já jsem k Senátu spíš došel během té prezidentské kampaně, kdy jsem si uvědomil, že lidé chtějí mít někoho, na koho si mohou sáhnout a kdo jim bude vysvětlovat, co se děje v Evropě, co se děje ve světě, ale bude tak trochu jejich, bude vlastně doma v tom parlamentu. A proto jsem došel vlastně touhle cestou k Senátu, ale to bylo skutečně až po skončení prezidentské volby. A už víte, jaké bude hlavní nosné téma nebo hlavní heslo vaší senátní kampaně? Na to je ještě čas. Opravdu teďka musíme odpracovat tu neviditelnou část, definovat priority a také zjistit, o co se bude také za půl roku hrát. Na to je dneska trochu příliš brzy. Já jsem ale nějaké priority na vašem webu už našel. Vy tam píšete, že vašimi prioritami mají být zahraniční politika, bezpečnost státu a rozvoj regionu. To je z vaší dnešní tiskové zprávy. Přičemž ty dvě první priority jsou asi u bývalého velvyslance logické, ale jde dohromady rozvoj regionů a kandidatura v hlavním městě? A víte, že jo. Když se na to podíváme, tak vlastně celoevropským problémem je skutečně chudnutí některých periferních regionů. V každé zemi najdeme vlastně takovouhle výzvu, o které se ostatně dneska mluví tolik u nás po té prezidentské volbě. To není jenom otázka sociální. A mimochodem sociální otázka může výrazně ovlivnit to, jak funguje demokracie v naší zemi. Ale může to být velmi silná i otázka politická. A tady může vláda různými nástroji a programy celou řadu věcí mírnit nebo dokonce obrátit ten trend. A tady v tom smyslu je podle mého soudu potřeba položit otázku, zda dosavadní vlády České republiky v tom dělali dost.
Mně se zdá, že to vysvědčení není úplně dobré, protože vidíme v některých regionech setrvalé chudnutí vzhledem třeba k průměru celé České republiky. Vy ale nebudete ve vládě, vy budete, pokud vaše kandidatura uspěje, tak budete senátorem, a to senátorem za pražský volební obvod. Co chcete dělat pro Mostecko nebo Karvinsko nebo další regiony, o kterém... Senát je přeci místem, kde se také mluví o těch důležitých politických otázkách. Člověk nemusí předstírat, že pochází z pohraničí, aby tohle dokázal pojmenovat a možná začal i burcovat. Protože když to nezačneme řešit, když si to nebudeme připouštět a necháme to jenom na příslušný kraj, tak skutečně ten problém nevyřešíme. To je věc pro celou společnost a takhle já to také vidím. A co je tedy z vašeho pohledu nutné dělat, aby se tyto regiony postavily na nohy nebo postavili více na nohy a dařilo se tam lidem lépe? Například už jenom připustit, že se dělo něco špatně, nebo že jsme to nedělali dost dobře, že tady dochází, a vycházím teďka z údajů statistického úřadu, tedy z oficiálních údajů, že tady dochází k chudnutí a z hlediska rozvoje společnosti, když by šlo o jeden výkyv, tak vlastně se to dá zvládnout. Ale pokud se to potvrzuje rok po roce, už 20 let, tak tady je potřeba začít vlastně být na poplach. Jinak se ještě budeme divit, jak se nám vlastně některé regiony začnou odcizovat. A nemyslím jenom politicky. Tak v tom s vámi asi bude každý souhlasit, že se zřejmě něco dělalo špatně, když se nedostavil výsledek, nebo když ta propast je stále tak velká, ale poptávka zřejmě bude po nějakých konkrétních řešeních nebo návrzích řešení. No samozřejmě, tak se na to podívejme. Tak máme tady příslušné rezorty, které mají tohle v popisu práce. Tak se podívejme na to, jak vypadaly ty politiky doposud, jaké byly ty programy. Byly to jenom programy, které vlastně nějakým způsobem hojí tu největší bolest, ale dlouhodobě nedávají smysl? Tohle mám na mysli. To znamená vyhodnotit a potom říci, podívejme se, kde to třeba zafungovalo. Takové dobré příklady praxe přeci v Evropě také existují. Tak se tím pojďme tedy inspirovat, dejme to na stůl a to, že půjde o řešení konsenzuální napříč, která je potřeba schválit na delší časový úsek, o tom nebude pochyb, protože to se za jedno období zkrátka stihnout nedá. Čili jste ve fázi, kdy chcete tu situaci teprve analyzovat, nemáte teď seznam konkrétních návrhů nebo konkrétních plánů, které by bylo třeba prosadit, aby těmto regionům bylo pomoženo. Víte, kdybych byl kouzelník, tak tady teďka vytáhnu kouzelnou hůlku a řeknu, že to je hotovo. Ale vy jste politik, který má přicházet s návrhy. Na druhou stranu, připustit a pojmenovat, že tady je problém, to je vlastně první krok k tomu řešení toho problému. A tohle já mám dneska na mysli. To jsou slova Pavla Fischera, poraženého kandidáta z prezidentských voleb, který dnes oznámil kandidaturu do Senátu v podzimních volbách. Abychom nezamluvili ty vaše první dvě priority, mluvili jsme teď o tom regionálním rozvoji, ale vy se chcete věnovat také zahraniční politice a bezpečnostní oblasti. Co chcete prosazovat tam? Každá vládní vlastně garnitura potřebuje v parlamentu svoji oporu, svoje spoluhráče a v těch zahraničních otázkách nebo bezpečnostních je potřeba pracovat na konsenzu, na dohodě, na to, aby to nebyla jenom záležitost jedné strany, ale aby se tady sešly názory a vytvořila se podpora napříč konsenzuální. A to já bych určitě chtěl a uměl zajistit, protože jsou tady nejenom velké projekty třeba z hlediska vyzbrojování armády, ale také velké projekty z hlediska zahraniční spolupráce. Tady je naprostou prioritou spolupráce s našimi sousedy, bezprostředními sousedy, které máme okolo sebe. No a potom samozřejmě postavení České republiky v Evropské unii nebo v rámci aliance, a to by bylo skutečně na další povídání, co je potřeba udělat. Už i proto, že vláda dneska nemá důvěru a je potřeba, aby zrovna v parlamentu měla tady v tom silnou oporu. Na druhou stranu Senát bývá často terčem kritiky a jedním z těch, kdo ho kritizují, pokládají za zbytečnou brzdu legislativního procesu, je také právě současný premiér v demisi Andrej Babiš. Pokud by on zůstal premiérem, vytvořil by vládu, která by byla stabilní, která by vládla delší dobu, která by se časově tedy protínala s vaším hypotetickým možným senátorským mandátem.
dovedete si představit, mluvíte o konsenzu, dovedete si ho představit s někým, kdo vás pokládá nebo vaši instituci za zbytečnou a spíš za brzdu, než za nějakou pomoc? Andrej Babiš tady rozhodně není originální. Tady ten názor jsme slyšeli od prvních měsíců existence Senátu, dokonce ještě dřív, než Senát u nás existoval. V tom není úplně originální, ale tenhle názor je vlastně nebezpečný, protože náš ústavní systém je postaven skutečně na pojistkách, na vahách a protivahách, na brzdách. A tady sněmovna potřebuje vedle sebe senát. Tak je zkrátka napsaná česká ústava. A tyhle, tento systém narušovat, nebo spochybňovat, nebo oslabovat, zrovna v dnešní době by bylo velmi nedobré. Zkrátka, pravidla hry, to je také součást legitimity naší demokracie. A tady je potřeba být naprosto neústupný. 20 minut uplynulo, jejich hlavní postavou byl neúspěšný uchazeč o funkci prezidenta Pavel Fischer. Díky za vaše odpovědi. Já děkuji za pozvání. A krásný zbytek dne všem, kdo nás poslouchali, přeje Jan Moláček.